New York City, místo nekonečných příležitostí. Jste bydlák ze západu? Neváhejte a přijeďte. Splňte si své sny. Staňte se občanem největšího města Ameriky. Tak to teda bolelo. Marve, už ten pobuda odešel? Jistě, zlato, trochu jsem mu pomohl. To je dobře, nesnáším podobný prodejce. A co vlastně nabízel? A není to jedno, každopádně letěl nádherně. Pan Johnny Mayer? Možná, co mu chcete? Váš strýc Leopold Mayer bohužel zesnul. Jsem vykonavatelem jeho poslední vůle. Právě jste se stal univerzálním dědicem veškerého jeho majetku. Váš strýc vám odkázal své neuvěřitelně prosperující kasino. Kasino? Kasino! Poslední kasino v téhle zemi, které mi nepatří. No, von starý Leopold byl docela drsnej, šéfe. Ne, to vy jste docela tupí. Jste banda neschopných pitomců. Jenže, karta se teď obrátila. Ten starý suchoprt je konečně tuhej, takže nevidím žádný důvod, abyste zase selhali. Jasný? Jasný. Tak proč tu ještě očumujete? Padejte do Snake City, fofrmadona mía! Je to tady! Můj sen se splnil! Jsem těsně bohatý! Moje kasino. Nelegální alkohol. Prachy, kam se podívám? Mafiáni. Mafiáni? No dej! Moje hlava, to byla teda šlupka, vůbec nic si nevybavuju. A kde to jsem? Sakra. Pomozte mi! Co tu děláš za námu? Po večerce tady bude klid. Přestaň tady dělat ten randál. Pomozte mi! Ticho bude! Pomozte mi! Řekl jsem to snad jasně. Tady bude ticho. Pomozte mi! Že tě přetáhnu obuškem. Ticho jsem řekl. Pomozte mi! Co tu děláš za námu? Po večerce tady bude klid. Tudy to nepůjde. Kdo je tam? Tady je Mayer. Johnny Mayer. Ahoj, Johnny. To jsem já, Kerry. Nazdár, kde se tady bereš? Uspořádali jsme s tvýma kámošima útok na mafiány, ale policie nás rozprášila. Mě zavřeli za rušení nočního klidu. Musíme se odtud dostat. Pokud vím, tak se vždycky utíkalo přes umývárku. Je tam takovej luxusní tunel do stok. Vězni mají zakázáno spolu mluvit. Něco nového? U mě nic. Už jsi přišel na to, jak se dostat do toho tunelu v umývárce. Vězni mají zakázáno spolu mluvit.
Fuj, co to je za havěť? Tady spát nebudu. Přestaň tady dělat ten randál! Fuj, co to je za havěť? Tady spát nebudu. Ticho bude! Řekl jsem to snad jasně. Tady bude ticho. Že tě přetáhnu obuškem. Ticho jsem řekl. Co tu děláš za rámus? Po večerce tady bude klid. Přestaň tady dělat ten randál. Tak mi teda řekněte, co tady můžu a co ne. Vězeňský řád visí na nástěnce. Tam teď asi nemůžu, co? Grá! Asi to šel sepsat. Tady máš a dej už pokoj. Nezdá se, že by tu bylo něco zajímavého. Pravidla pro personál. Vězeňský dozor nesmí být vězně obuškem déle než minutu v kuse. V průběhu přesvědčování se nesmí používat kovové předměty. Ruská ruleta, trubka od sprchy a tak dále. Zákaz podávání nevýživného a zkaženého jídla vězňům. Vězni celý den pracují v kamenolomu a potřebují dostatek vydatné stravy. Jídlo! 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 Fuj, to je pěkná šlichta. Ještě chvilku ohladu vydržím. Nic zajímavého, jen tady jsem si něco poznačil. Píše se tu něco o zákazu podávání nevýživného a zkaženého jídla vězňům. Toho by se dalo využít. Ticho bude! Fuj, to je pěkná šlichta. Ještě chvilku ohladu vydržím. Řekl jsem to snad jasně. Tady bude ticho. Něco nového? U mě nic. Už jsi přišel na to, jak se dostat do toho tunelu v umývárce. Jdi od té zdi. Tudy to nepůjde. Pomozte mi! Že tě přetáhnu obuškem. Ticho jsem řekl. Fuj, to je pěkná šlichta. Ještě chvilku ohladu vydržím. Tohle mám jíst? No to. To. Na to musím zavolat šéfa. Šerife? Kuchaři Henry McShmene, za podávání zkaženého jídla vězňům budete na jednu noc zavřen do cely. Ale já přece nic takového ne. Ticho, sám jsem to viděl. Ráno jste venku a už se to doufám nebude opakovat. Grrr. Haló, Kerry, koho tam máš? Hele, já tu mám kuchaře. Dáš si něco, Johnny? Třeba by mohl něco uvařit. Hele, on má klíč.
Tak ten bych si dal. Jasně, že mám klíč, když musím roznášet jídlo vězňům. A rozhodně nemám v plánu tu strávit noc. Jdu domů. Kerry, máš na své straně taky stenčenou zeď? Jo, vypadá to docela děravě. Nemohl bys trochu zabrat a probourat se ke mně? Tak pozor, uhni stranou. Hele, a jak ses dostal do vězení ty, Johnny? Naposledy tě přece honila banda mafiánů. Jo, mám v tom docela zmatek. Pár přestřelek, pár nebezpečných kaskaderských kousků. A na závěr zjištění, že místní policie je pěkně skorumpovaná. To bylo jasný vždycky. Šerif Barnaby by pro prachy zatkl klidně celou svoji rodinu. Sakra, vlastně si ani moc nevybavuju, kde jsem udělal chybu. Všechno šlo docela dobře. Mafiáni. Mafiáni? No něj! Tohle v mým snu nebylo, sakra! Rychle pryč. Dělejte, nesmí nám utíct. Sakra, Billy už odešel domů, tak ten mi nepomůže. Zamčeno. Na to, jaký je Billy sklerotik, účtárnu zabezpečí vždy skvěle. Musím najít klíč. Čau, Billy, ty starý sklerotiku. Kdo volá? No já, Johnny. Promiňte, ale já vás neznám. Ježiš, ty už seš vážně zralej na cvokárnu. Tady je tvůj novej zaměstnavatel. Aha, jasně, prádelna u Číňana. Blbost. Kasino, Billy. Hele, kam jsi strčil klíč od zadních dveří účtárny? Jo, klíč. Čau, Johnny. Ten najdeš v sejfu. A jak se dostanu do sejfu? Dělej, pospěš si. Už si jdu pro tebe, šmejde. To je jednoduchý, víš, jak občas zapomínám, tak proto. No, hele, co ses ptal? Sejf! Jo, číselná kombinace je den, měsíc a rok mýho narození. Tohle nezapomenu. A kdy ses teda narodil? No, sakra, mám to na jazyku. Fakt se mi to vykouřilo. Bacha, telefonuje! Odstříhněte ho někdo! Makej, Billy! Jo, už jsem si vzpomněl. Abych to nezapomněl, tak jsem si to zapsal na nějaký papíry. Najdeš to? Sakra, je to hluchý. OK, rychle to tu musím prošmejdit. Už teď seš tady by mrtvej. Mohla být stopa. Děkujeme vám, že jste zakoupili nový trezor firmy SafeMan. Návod. Číselnou kombinaci zadávejte postupně točením ukazatele doprava a následně doleva. Po zadání celého číselného kódu otevřete trezor pákou. Až ho dostanu, tak jedna, ho sežeru. Dvě, sedm, osm. To vypadá zajímavě. Z toho by se něco mohlo poskládat. ...1925. Letošní kalendář. Dobrý bordel. To je fakt nechutný. Ha. Čistý papír, ale páchne vydatně.
Hele, pravítko. A vypadá celkem normálně. Vezmu si ho. Jau, vykloubil jsem si rameno. Ten Billy je prase. Fuj, tajksl. Tady bych snad mohl něco najít. Nic. Ha, Billy si tady zakroužkoval číslo stránky. Tohle si vezmu. Až ho dostanu, tak ho sežeru. Na dně se válí starý noviny, ale prohledávat odpadky holýma rukama nebudu. Tímhle bych to vyšťárnout mohl. A hele, fakt tam něco je. Už teď seš mrtvej. Vymeteno. Tady nic nenajdu. Už teď seš mrtvej. Měl bych zadat kód. Podle toho, co Johnny říkal, stačí nastavit den, měsíc a rok postupně za sebou. Někde v kanceláři to musí mít poznamenané. Už teď seš mrtvej. Vylomte ty dveře! Klíč! Tohle jsem hledal! Mohla by se hodit. Teda, zlatá cihla se hodí vždycky. Beru to! Peněz mám u sebe dost. Jau, vykloubil jsem si rameno. Tady je! Zastav ho! Sakra! To bylo ofous. Tak jak jsem na tom? Dveře číslo 1. Obsazeno mafiány. Dveře číslo 2. Zuřiví mafiáni. Okno! Cesta za svobodou! Ale je dost vysoko. Bacha!
snaží se zdrhnout oknem! Dělejte! Vyražte ty dveře! Je pryč! Sakra, stačil utýct oknem! Dyk tam je mříš? Ten šmejt ji za sebou stačil přimontovat zpátky. Dynamit! Dynamit! To jsem netušil, jakou mám sílu. Rychle pryč! Tamhle je! Chyťte ho! Sakra, kam utekl? Běžte po sobě, střílet jinam! Tady slušný lidi spí! Zastavte ho! Kam zmizel? Přece se nevypařil! Někde tu musí být, musíme to tu prohledat! Je hrozně vysoko, nedosáhnu tam. Ale kdyby se mi povedlo odstranit těch pár cihel, na kterých leží prkno, možná bych se nahoru dostal. Tímhle bych prkno na lešení sestřelit mohl. Kámen se bude hodit. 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 Musím být v nějaké postranní uličce. Kámen se bude hodit. Kamenů není nikdy dost. Kámen se bude hodit. Kámen se bude hodit. Dělejte! Jinak si vás Don Makaroni dá k snídani!
Došla munice. Musím pozbírat další a lépe mířit. Munici už mám. Teď se jen trefit. Jsem malej, ale šikovnej. Zahlíd jsem ho! Rychle za ním! Na mě si nepřijdete! Dobrý večer, šerife Barnaby. Jsem velmi rád, že jste si našel na mě čas. To je ten pobuda? Jistě, ten chudák je úplně pomatený. Myslí si, že zdědil kasino, napadl mé muže a navíc pobíhal ozbrojený po městě. V tom případě by mu menší vězeňská exkurze měla jen prospět. Také si myslím. Málem bych zapomněl. Dorazil v pořádku můj peněžitý dar na zútulnění vašeho nápravného zařízení? Jo, děkuji mockrát, jste děsně štědrej, Done Macaroni. No, doufám, že se o tohoto nešťastného muže řádně postaráte. Myslím, že by do konce svého života neměl ohrožovat poklidnou atmosféru našeho městečka. Co myslíte? No to mě podrž, nějaký pitomej kandelábr. Stačilo málo a mohl jsem být v bezpečí. Tohle Barnabymu a těm zavšiveným mafiánům nezapomenu. Říkal si, že se odtud utíká skrz toalety? Jasně, to je klasika. Bejt s tebou, tak si ale pospíším. Ulomená noha stolu by se mohla hodit.
Tady bych nechtěl skončit. Někdo se zase hrabe v pojistkách u elektrického křesla. Hernice, musím to jít zkontrolovat. Hele, Barnabyho medvídek, co hrozného bych mu provedl? Tady se bude makat, žádný lelkování. Někdo se zase hrabe v pojistkách u elektrického křesla. Hernice, musím to jít zkontrolovat. Můj policejní medvídek. Kdo mu to udělal? A klíč je můj. S Bohem, šerife Barnaby. Na tu díru naštěstí zapomněli. Oh.
Tohle by mohla být cesta pryč, ale do takové tmy neskočím. Neteče voda, stejně se nepotřebuju mýt. Takhle by ta štětka nehořela. Musím ji nějak vylepšit. To ale ty jsou mimo provoz. V případě krajní nutnosti si vyzvedněte klíč u šerifa Barnabyho. Na tu díru naštěstí zapomněli. Fuj, tajfl. Zapáchá to jako benzín nebo ředidlo.
Fuj, Tajfr. Zapáchá to jako benzín nebo ředidlo. Na tu díru naštěstí zapomněli. Nedaruju, ten šmejt mě skoro upekl zaživa. Šéfe, vaše vlasy. Moje vlasy? Co je s mýma vlasama? Žádné nemáte. Máte úplně ohořelou hlavu. Leskne se jak zrcadlo. Já toho blbce vlastnoručně zabiju. Kde mám svoji kulovnici? Moje vlasy! To byla jízda. Ještě, že jsem nespat na hlavu. A kde to vůbec jsem? Musím rychle najít cestu ven. Zdálo se mi to, nebo jsem v té tmě přede mnou zahlédl pohyb? To bylo ofous. Doufám, že Kristu není víc.
to jsem... Sakra! Sakra! Jsem jasnovidec. Tak do nich! Za rohem prosvítá nějaké světlo. Jsem zachráněn. Zachráněn sice nejsem, ale aspoň nevidím žádný krysy. Trošku jim to tady pošteluju. Třetí nádrž je prázdná. Voda. Z pravé nádrže jsem odčerpal vodu. Voda v levé nádrži je pryč. Z pravé nádrže jsem odčerpal vodu. Trošku jim to tady pošteluju. Voda v levé nádrži je pryč.
Fuj, to je celé slizké. Ale bohužel, počítám, že se mi to bude hodit. Zase ty zvuky. Z pravé nádrže jsem odčerpal vodu. To se dalo čekat. Další zaprasený předmět, který stoprocentně budu potřebovat. Trošku jim to tady pošteluju. Třetí nádrž je prázdná.
Voda v levé nádrži je pryč. Z pravé nádrže jsem odčerpal vodu. Třetí nádrž je prázdná. Voda. Pravé nádrž... Zas... Z pravé nádrže jsem odčerpal... Zase ty zvuky... Aligátoři? Tak tohle jsem v našich stokách opravdu nečekal. Třeba to je nové bezpečnostní opatření věznice. Teď by mělo stačit zatočit klikou a cesta na svobodu je volná.
Do pouště sám nevyrazím. Bojím se škorpionů. Ohniště připravené na podpal. Nočník. Prázdnej. Kdysi jsem měl podobnej, ale byl hezčí a modernější. Uměl jsem ho naplnit. Natankuju vodu z chladiče do nočníku. Dneska mi nočníček poslouží líp než Ešus. Ohniště připravené na podpal.
Thank you.
Zavřena. Já mám teda smůlu. Uvnitř je něco vidět. Ta skříňka je úplně prázdná. Tahle skříňka je taky prázdná. Tady bych se mohl oholit. Musím najít nějakou břitvu. Jupí, támhle v tom rohu je telefon. Obvolám pár dobrých kámošů. Určitě mi helfnou dostat se do města. Je hluché jak tetřev. Hele, sirky, beru. Drát od telefonu vede ke skříni.
tu jen tak neotevřu. Je omotaná silným řetězem. Ha, plechovka fazolí. Píšou na ní. Limitovaná série fazolí Puf Puf roztrhají vaše střeva na hadry. Spotřebujte do 29.2.1896. Tyjo, fazole stejně starý jako já. Tak to jíst určitě nebudu. Koš už je úplně prázdnej. Je tu jen kus šňůry, ale určitě se bude hodit. Prázdnej šuplík. Je hluché jak tetřev. Připevním plechovku fazolí k řetězu. Přiděláním knotu k plechovce Puf Puf dostaneme fazolovou hustobombu. Neskoušejte to, děti, doma! No ne, přesně takovej stroj jsem viděl u kámoše v New Yorku. Dělal spojovatele u jedné špionážní agentury. Stačí prý přidat pomocí signálu napravo šum. A máte zabezpečenou linku proti odposlechu? Hezká věcička. Když ale šum odruším, budu s tím moct nakonec i telefonovat na normální linky. Zajímalo by mě, na co to mají v téhle fabrice. Tak jak to říká? Horní šoupátko je na frekvenci, prostřední na rozptyl a spodní posouvá signál. Snad to zvládnu odrušit.
A je to. Rychle k telefonu, ať se to zase nerozhasí. No nazdar, tady Majer, Johnny, to jsi ty, Čendo? Jo, už jsem venku. Hele, jsem tady v továrně, kdybys náhodou měl cestu kolem, udělal bys mi radost. Díky moc, zatím čus. No to je úžasný, seš tu fakt rychle. Jasná páka. Tak vyrazíme, ne? Ses zbláznil, ne? Budeš pobíhat po městě ve vězeňském munduru? Sakra, máš pravdu. Jo, a toho Bíbra schoď taky. Bude teď po tobě slušná schánka. Čendo, nemáš nějaké nářadí? Jo, v dílně, spoustu. Potřebuju šperhák nebo tak něco. Teď a tady. Půjčím ti své oblíbené páčidlo, ale nepoškrábej ho. Dík, kde ho máš? V kufru u auta. Perfektní, přesně tohle se mi bude hodit. Koukej se sebou něco udělat, ať už můžem vypadnout. Už nám to plápolá. Chtělo by to bursty nebo rovnou prase. Škoda, že nemám moc času. Chtělo by to... Dobrý oblek, ten se bude hodit. Úžasné, ještě se zbavit fousu a je ze mě nový člověk. Aha, břitva. Celá rezavá. Touhle rezavou břitvou se holit nebudu. Taky potřebuju nějakou pěnu. Našel jsem trochu pěny na holení. Mám i břitvu, ale byl bych sebevrah, kdybych se s ní zkoušel holit. Musím s ní něco provést.
Snad bude břitva použitelná. No, vypadá solidně. S tou se klidně můžu podříznout a žádná infekce nehrozí. Oholím se a můžu vypadnout. Johnny, jsi tady? Je, pardon, já tady totiž někoho hledám. Vždyť to jsem já, za chvilku budu hotovej. Jo tak, já tě vůbec nemohl nepoznat, teda poznat. Jestli jsi už hotovej, můžeme vyrazit. Tak a jsme tady. Zajdi hned do baru, všichni na tebe čekají. Moc se ale nepotloukej po okolí, mohl by tě někdo prásknout. Jo, dám si pozor. A sežeň si falešní papíry. Máš pravdu. To by mělo ulehčit spoustu věcí. Díky moc. Drž se. Tak jak to jde? Pořád nemůžu sehnat falešné papíry. A zkoušel jsi paďoura? Najdeš ho určitě v baru, furt tam chlastá. Dobrý nápad. Zatím. Zdar chlape, jsme se o tebe trochu báli. Ty mafiáni byli dost ostrý. Naštěstí mi z vězení pomohl Kerry. Jo, Kerry, ten už je v baru. Dneska ráno ho pustili. Byl tam jen přes noc za výtržnictví. Jojo, šerif Barnaby už patří mafiánům. To je pech. Tak zatím.